Ekonomie je úžasná disciplína, protože na jedné straně je exaktní disciplínou, která vyžaduje počítání, umožňuje využívat vzorečky, umožňuje identifikovat ekonomický výkon a současně je to disciplína společenská, která odráží chování lidí, která odráží to, že každý z nás je v našem životě nucen myslet ekonomicky, takže je to disciplína současně i praktická, má spoustu různých odnoží a spoustu různých aktivit a velmi zajímavé je i přeskakování mezi nimi. Ekonom může být komentátor, ekonom může být strateg, ekonom může být analytik, který je zavřen ve své pracovně, ekonom může být tvůrce hospodářské politiky, to všechno ekonomika a ekonomie skýtá a proto je velmi zajímavá.